Vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu si ukážeme, jakým způsobem tady do Mečpanelu připojit kabel a pochopitelně tím nemyslíme, jak to zapojit do zásuvek z jedné strany, ale jak to připojit do zářizových bloků. Pokud chceme kabel připojit do Mečpanelu, do zářizového bloku Mečpanelu, potřebujeme k tomu několik málo věcí, nějaké to základní vybavení. Toto je klasické sítěřské vybavení, které všichni známe. Na dnešek budeme potřebovat odizolovací nástroj na kabely, to znamená nějaký cable stripper. Dále budeme každopádně potřebovat nějaký narážecí nástroj, který právě připevníme do zářizových bloků ty jednotlivé kabely. No a to je všechno. Klimpovací kleště ani testy potřebovat nebudeme, to připevnění k zářezovou bloku není potřeba. Pochopitelně, pokud bychom výsledný kabel chtěli otestovat, tak se bez toho testu neobejdeme. V tuto chvíli zkusíme uvědomit, co to vůbec je patch panel a jakým způsobem funguje. To, co mám v ruce, tak to je 24-portový patch panel, což znamená, že z té své přední strany má 24 klasických síťových portů, to znamená konektory je 45, do nich budou pasovat a jsou skutečně značené, tak jak bychom čekali, od jedničky do 24. Jelikož to skutečně 24 zásuvek vedle sebe, znamená to, že z opačné strany musí mít 24 zářizových bloků, každý zářizový blok pro 8 vodičů. A to je přesně to, co tady také máme. Jakým způsobem je to na zadní straně, ty zářizové bloky rozložené, to záleží čistě a pouze na výrobci. Náš výrobce tohoto patch panelu se rozhodl, že tedy vždy šestici, což je poměrně obvyklý počet, dá k sobě a pochopitelně musí nějak označit, aby jsme věděli, jaký z těch zářizových bloků patří k jaké zásuvce. Vidíme tady označení 1, 2, 5 a 6, 3 a 4 tady označeno není. Musíme si domyslet, že ty dvě dvojice zářivých bloků, co jsou zde, budou pravděpodobně čísla 3 a 4. Očekával bych, je to tak obvyklé, že by to bylo, toto je jednička, dvojka, trojka, čtyřka a pětku a šestku už známe. Obdobně je to pak u těch následných bloků, následní části o něco dále. Pečpano máme poněkud poškozený, to nám v tuhle chvíli nevadí. Dále pochopitelně každý výrobce pečpanelu musí uvést schéma zapojení nějakým způsobem. V tomto případě zde máme samolepku se schématem zapojení a víme, v jakém pořadí dát jednotlivé vodiče do zásadového bloku tak, aby nám vzniklo pořadí podle normy A nebo B. My klasicky u kabelu používáme B, tvoříme své vedle přímé kabely, takže i zde budeme obvykle používat B-čkové zapojení. Pokud bychom chtěli zapojovat podle A, schémata máme taky. Poněkud nepřekvapivě je ten rozdíl pouze v prohozené zeleném a oranžovém páru. Žádný jiný rozdíl tam pochopitelně není. Tak. My si, pokud chceme použít zářizový panel, musíme první uvědomit, zda máme správný kabel. To, co je tady, tak vypadá klasické UTPčko. Podíváme se schválně na popisek. Tak Solarix kategorie 5E UTP kabel. Úplně ideální věc. Zářezové bloky nebo celý patch panel máme také kategorie 5E, takže ty kabely budou k sobě celkem v pohodě pasovat. Pochopitelně nejlepší situace je, pokud použiju stejnou kategorii kabelů i zářezového bloku. V jiných případech platí to klasické modelo, že přetěz je tak silný jako jeho nejslabší článek. Na co si musím dávat pozor? Tento patch panel, stejně jako většina patch panelů, které kdy potkáte, není stíněný. Stejně tak ani tento kabel není stíněný. Proto to označení UTP, Unshielded Twisted Pair. Pokud bychom měli stíněný kabel,
musíme, skutečně musíme ho zakončit stěněným pečpanelem a pečpanel poté uzemnit, jinak se stěněný kabelou bude chovat jako obrovská anténa, bude na tom indukovat nějaké další napětí, bude způsobovat další zrušení. Tak, nicméně v tuhle chvíli máme všechno, jak se zdá, tak, jak by mělo být. Rádi bychom zapojili zde přítomný kabel do pletu číslo 3, 1, 2, 3. Myslím vás to, že tento patch panel má těch 8 vedle sebe, to je jenom jeho vlastnost, není to podmínka. Jiné patch panely, také se s ním dají setkat, budou mít klidně nahoře 4 a dole zbylé 4. To znamená, od jednoho kabelu uvedete 4 vidiče nahoře, 4 dolů. V našem případě je zapojeme všechny vedle sebe. Jo, musíte se podívat na ten patch panel, musíte se podívat na schéma zapojení, z toho to pak bývá poměrně jasně patrné. No, pokud chci připojit kabel, musím ho pochopitelně zbavit vnějšího pláště. Cable stripper určitě používat umíme, použiju klasický nůž, co tady mám k dispozici, a budu odstraňovat asi tak 2-3 cm vodiče. Stačí jenom jednou otočit kolem dokola, plášť kabelu je tím pádem prošený a pokud je plášť kabel prošený, můžu stáhnout vnější plášť a mám zde samostatné vodiče. Prosím, nikdy to nezkoušejte stahovat přímo tím cable stripem, nebo si zlomíte ten nůž. Nejsou na to tady ty laciné sítěřky stavěné. To nechte elektrikářům na jejich silové kabely. Tak v tuhle chvíli vím teda, že chci pracovat podle Bčka, začínám bílomodrou, musím se teda bílomodrou separovat z toho vodiče, musím si to rozmotat. Na to je více postupů, někdo říká nacpat tam šrubovák, odtáhnout, někdo říká, že s ním kabely zničí, já říkám, že máme času dost, takže není kam spěchat a můžeme si to hezky elegantně rozmotat rukou. Ano, pokud bych měl ten patch panel zapojit celý, tak z tohoto, co tady dělám, jak tady si zabodnu ten drát do prstu a nějakým způsobem dál s tím krutím, tak bych ty prsty měl celé zničené. V takovém případě přichází na řadu nějaký lepší nástroj na rozmotání těch kabelů. Všimněte si, já v tuhle chvíli si je rozmotávám rovnou všechny, abych si s tím nemusel zabývat poté, protože vím, že stejně všechny budu chtít. Takže si je elegantně všechny zmotám a rovnou jsem si je připravil v tom pořadí, v jakém je budu potřebovat. Dál, pokud ten kabel zapojí do pečpanu, pochopitelně musím vědět, jestli, a to záleží na uspořádání ve mém rozvadiči, zda mi ten kabel povede zleva nebo mi povede zprava. Jo? Z jedné strany do toho pečpanu to budu chtít přivést. V mém případě si to vezmeme zleva, protože takhle na stole se mi to takhle lépe drží. V praxi potom kolikrát budete zapojovat klidně i patch panel, u kterého budete stát jednu nohu na štaflích a druhou balancovat, aby se štafle nepřevrátily. Není to občas úplně ideální pracovní podmínky. Tady to mám hezky položené na stole, takže se mi bude dobře pracovat. No, potřebu dosáhnout, jelikož to v tomto místě mám ty kabely zmotané, tedy jsou o něco náchylnější na rušení, tak chci, aby ta jejich zmotaná část byla co možná nejkratší. Takže v každém případě do toho patch panelu to chci zapojit tak, aby ty kabely skutečně od konce, to je požírky, do zářezového bloku byl co možná nejkratší. Současně nechci ten kabel žádný zlomit, nechci nějak moc ohybat, chci je táhnout v nějakém poměrně přirozeném úhlu. A v praxi mi příliš nevadí, že nebudou úplně stejně dlouhé. Jo, ono se uvádí, že to LGT vliv má, ale ten vliv u běžných délek kabelů je skutku velmi zanedbatelný. Tak, co udělám? No, podle mě nejlepší, pokud vím, že začíná bílomodrou, tak je dát si ten kabel skutečně, ale sám pozor, ne na ten zářezový blok, ale dolů, tak aby ta bílomodrá to měla hned tady vedle. A zkusím, jo, jednou rukou si ho přidržím ten vodič a druhou rukou vezmu mezi prsty a zkusím ho zatáhnout dolů, aby pokud možno co nejlépe se už teď zaříznu.
Abyste to lépe viděli, já mám kusíček, naklopím. Naklopím zobrazení. Zaostříme. A můžeme pokračovat dál, můžeme pokračovat bílo-oranžovou. Takže zase to tam dám. Položím ho tam a zkusím ho rukou zatáhnout co nejvíce dolů. Další opět vezmu a dávám si pozor opět tady v tom místě, aby žádný kabel nelámal a aby byl co možná nejkratší. Dál si tady na to samé vezmu bílo, zelený, zelený. Jo, jedu podle toho obrázku. Žádné pozadí barev si nepotřebuji pamatovat. Každý výrobce to pořadí může mít jiné, jo? Takže to se ani nesnažte zapamatovat. Výsledné pořadí, pochopitelně v konektoru, bude po každé stejné, ale pořadí, v jakém se to zapoje do patch panelu, závisí na tom, jak to ten výrobce vytvořil. Tak v tuhle chvíli mám ty jednotlivé vodiče v zářezovém bloku. Nyní je tam potřeba pouze zamáčknout, na to slouží právě tento úžasný speciální nástroj. To, co tady vidím, je kousíček plastu, který mi pomůže s případně uchycením toho vodiče, s jeho vedením na opačné straně nůžky. Ve chvíli, kdy já na to zkusím zatlačit, tak nůžky udělají to, co by měly, tedy sepnou se a tím by měly odstranit ty přebytečné kusy kabelů, kusy vodičů na této straně. Začneme, je celkem jedno z jaké strany. A postupně všechny vodiče zamáčknu mezi ty dva nože a současně, jo, děláme to dobrý najednou, současně i se zbavím přebytečných kusů kabelu. A v tuhle chvíli mám hotovo. Zkontroluji ještě pohledem, že skutečně všechny ty vodiče, že všechny ty vodiče, co tu máme, jsou až dole. Jo, občas se stane, že některý ten vodič sice zamáčknou, ale on se kus uhne těm nožům a zůstane povysunutý o kousíček výš. V tom případě pochopitelně použiju zářezový nástroj znova a zkusím ho tam domáčknout. Tak, pardon, omlouvám se za střih, došlo mi volné místo pro ukládání videa. Tak, to, co jsem tady zkontroloval, je, že teda všechny vodiče jsou až dole a stejně tak z opačné strany, a tady vidím, že se mi to úplně nepovedlo. Z opačné strany musím zkontrolovat, že ty vodiče v této části nemám poškozené. Ono totiž občas se stane, že některý z těch zrážecích nástrojů nebo zrážičů je poněkud nevhodně nastaven na sílu. To cvaknutí, co se ozve, tak to je dáno nastavením toho nástroje a mělo by to naznačit dostatečnou sílu na to, aby ten kabel byl poctivě zaříznut. Občas se ale stane, že ta síla je nastavená poněkud nevhodně a zatlačím na to tak silně, že zmáčknu kabely v tomto místě. Takže já tady vidím, že ty pláště jsou lehce zmáčknuté, což by nevadilo, ale občas se zmáčknuje až tak, že vidím ven, tady u toho hnědého je to kousíček vidět, ale bohužel ne úplně jasně na videu. A to zkusím zblízka. Takže tady je vidět, že skutečně došlo k určitému poškození těch vodičů, což není dobrá vizitka. No, takže pokud bych tento patch panel chtěl použít někde ve firmě, tak ideální řešení by bylo tyto kabely odstranit a udělat to znova a myslet na to, že musím tlačit o něco méně. Buď pokud to můj nadářeč umožňuje si ho přenastavit, pokud to neumožňuje, tak prostě o něco méně tlačit. V tomto mém případě by to znamenalo, že mi nebudou fungovat nůžky, protože by jsou spojené s tím maximálním tlakem, ale tak to se nedá nic dělat, prostě bych si to odstřihnul jiným způsobem. Nicméně, pro naši ukázku já to budu nyní považovat za dokončené, pochopitelně zapojil jsem port číslo 3 a dobrým zvykem v tu chvíli bude také popsat. Jak ho popíšeme? No, tak
ty bílá místečka na popsání jsou docela jasně vidět. Celkem často se i skutečně používá, to znamená, vezmete nějakou tušku, případně fixu, a tou napíšete nějaké označení, symbol, cokoliv, co tam potřebujete dát. U větších sítí se občas setkáte také s tím, že to zůstane bílé a někde okolo vleku bude viset schéma. Nicméně ve vaší domácí síti, pokud chcete jako být skvělý a mít to čitelné, můžete použít i nějakou tiskárnu samolepící štítku. Vytiskne se štítek se vaším symbolem, případně čímkoliv jiným, co tam chcete umístit. Upravíte si ho. Jo, to není povinná součást. Jako, jo, to. Pochopitelně, pokud si to doma ve své sítě nebo ve firmě ve své sítě nepoznačíte, tak je to vaše věc, vaše hlajdáctví a nezodpovědnost, ale je to vaše síť, vy za ní zodpovídáte a dělejte si to tam, jak chcete. Nicméně poznačit si, co kam máme zapojeno, je prostě dobrý zvyk. Tak, my v tuto chvíli patchpana máme zapojen. Pokud bychom i druhý konec kabelu měli zapojen, což není náš případ, tak bychom to mohli otestovat. Nicméně nic z toho udělat už nemůžeme, takže pro tuto chvíli je na čase video ukončit. Děkuji vám za pozornost a doufám, že na příští zvládnete bez potíží zapojit kabel do zásadového bloku.